Tak, vítejte přátelé, vítejte u dnešního pozděného streamu. Trošku jsme se drželi, protože jsme měli tady v Přerově velmi vzácnou návštěvu, a to je Pytláka, který jel kolem kamionem, tak se stavil na kafe a chvilku je pokec. Takže když se dva streameři potkají, tak Vilka je trošičku delší. Tak, co máme dneska v plánu? V podstatě jenom dvojité přistání na Moonu. Takže se na to podíváme a vrhneme se do toho tak trošku hned. Tak. Kde máme? Takže to je Mimus. Tady je Moon. Tak po včerejší zkoušce, kterou jsem dělal offline, kde jsem zjistil, že prostě bohužel náš přistávací modul má pár drobností, pár chybiček. Jsme trošičku náš přistávací modul roveru upravili. A to je posunul jsme mu nádrže jinam. Doufáme, že nám to bude stačit. Tak stejně jako bude věřit tomu, že ty motory to drží a dajou. No a stejně jako budeme věřit tomu, že tady nám bude stačit to palivo, co tady máme. Tak máme dotankováno, máme dotankováno. Takže uděláme klasický save. Noc. Ano, přepiš noc. No a dáme se do toho. Žádného zdržování a dalšího pokecu. A prostě a jednoduše přistaneme. Tak. Zapni to. Dobrá. Kouš. Nemáme toho tolik, takže máme trošku šetřití, ale si můžeme louknout. Tak, toto bychom měli. Takže aktivujeme motory. Tak, 119. 30. Dobře. Takže tady přihodíme manévr. Proce 2. Můžeme již 6. Ano. To bude 53. Může být. Tak. Tak, teď akorát musíme udělat
to dáme vybrnovat. Ty nepotřebujeme. Solární panely, no dobře. Byt. A... Tak, uvidíme, jakou vědu nám to dá při cestě. Jdeme dívat. Do materiálu 42, jo. My jsme ale věděli, kde to máme. Teploměr toto, tady je go. Tady ho nemáme. Tady je anténa. To je co? Sejřnický. A prdíme na to. Jestli tady ještě uděláme nějakou EVU. EVI Airport, ten by měl snad smysl. Dobře. Děláme teda fuk. Kilometrech na ničeho nenarazíme, to by se dalo. Takže takhle. Dobrá. Tak. Teď uděláme doplnění paliva. Atmosférický tlak, ano. Teploty, ano. Emiter, ano. Magnetometr. Ano. A pozbírej to. Sonic emiter, jenom na prd. Dobře, no, tak. Tak.
Dobře. Metodik. Výborně. Takže to máme doplněný. A děláme save. Děláme save a... No tak asi to mám stejně, no tak... Doufejme. Máme tady brzdu. Takže hodíme si znovu zrychlení. Mohli odvysílat to větu, že pokud máme nějakou rozumnou nic, takže nic, no dobře, takže věra bude až dole na tom, na plácku. Tím je hodně nízko. No tak se nám to podařilo, když tak se vrátíme do saveu, no tak... Bylo by to ani poprvé, ani naposled, že jo. Tak... Tady musíme být už velice opatrní. Tady by nás už chyba mohla stát. Dramatičtější následky. Tak, zrychlí to trošku. Tak, tady máme kolik? 3 vteřiny. Přesně. Takže 6 na 6, nikde to neprotíná, je to dobré. Akorát teď letíme do tmy. To opravdu nechceme, to nechceš ve tmě dělat. Takže přeskočíme sem. Letíme 3 kilometry nad terénem. Takže za tolik času nebudeme mít na reakci. Ale co bychom měli udělat, je doplnit palivo. Jo.
Kde máme ty taky, co jsme použili? Prázdnej, ten je plnej. Dobře, takže zase doplníme. Zatím je to dobré. Tak, my jsme chtěli tady na světlo. Stroj satelit. No, a ten bíhá nám naštěstí někde jinde. Tak. Situace 4,5 km. No, nejsme vysoko. Rychlost je taková, jaká je. Tím to moc neuděláme. Tak, pojď. A jdeme na fialové. Přiznám se, že jsem to zkoušel na jiném počítači a až na takovou trapnost, jakože to tam jako přistalo v Kotrmelcích, se to zase tolik nerozbělo, vodne si to akorát nádrže. Jo, rover jako takový fungoval. Ale potřebujeme tam pod to vedle něho přistát a i tím modulem, hlavně proto, aby jsme si to mohli přehodit ty nádrže. Tak. Ještě nemáme slunko. No tak, nezlob. Si myslím, že tady už bude na slunku. Až tady? Dobře, až tady. Ups. Tak. Dobrá. Dobijeme baterky, to máme dobitý, uděláme uložení, jako noc 2, jo, noc 2, tak, předpokládám, že tam nemáme nic otevřeného. No tak jdeme na odpojení. Takže odpojit. Hej, karamba. Se otoč, zapni elektrisky a už. Dobrá. Ah.
Takže odpojený bychom měli, takže dám uložit jako nos 3. Uložit. Takže přepsat. A tady teda prskneme manévr. Jo. Dobře. Jinak tracet to rozhodujícího boje. Takže šoupneme tam krátký impuls. Šoupneme tam krátký impuls i Blazovič. A budeme se modlit, že to máme správně. Chceme přistat až tady. Takže dobře. Ne, že by ten kráter byl špatný nápad, ale... Přece jenom... Tak... Ups... 2000 metrů. Začínáme brzdit. To vypadá dobře. No, 38, půlka paliva. A nás to prskne. Tak, 600 metrů, paliva je zatím dost, 500 metrů. Tak, dobře, pěkně zpomaluji. Tak, dobrý. Metrů.
To jsme nechtěli. Aj. No. No dobře. Zimisky skenování máme. Tlak máme. Teplotu máme. Tak, můžeme toto. Rozložíme to. A v podstatě odnese to akorát. Odnese to akorát ty nádrže. To je škoda. To je škoda, no. Fajn. Takže ty zhibernuj. Ty se zapni. Krval přístup. A dívej se. Vysočiny 4 kilometry. Takže. Studio materiálu. Máme za 61 vidy. To je nic moc. No, ale tak zatím si to vezmeme. Zahadne go. Taky nic moc. Dobře. Seismické skenování. Pustu analýzu. Dobrá. Seismické skenování. Toto, ano. Kontroluji trta. Tak, odešli. A vem si je. Tak co tady máme ještě? To tady máme tyhle cty. Nám neudělá nic. Dobrá, vysuneme tady nožky. To trošku zaretujeme. Tak, může být. Střední vysočiny. Počkej, ruda. Povrch 6,21%. Dobře, no. Jaká ruda by tady byla? Takže jo, jedno přistání by bylo. Sice takové jako... Jako ano. Čtyř nádrží nám to přežila jenom jedna. A je. Takže to vyprázdníme. Přilijeme, to je tak půl na půl. No, to asi nic nebude. Tak.
na 10, no. Tak, takže takhle to necháme, to nám tady jede. Vyšlenek, to by tady bylo. Tady nějaké palivo je, takže to je dobré. A baterii máme taky dost, takže to je dobré. Fajné. Takže přívolitost je přívolitost. Takže to akorát přejmenujeme, takže nastavíme. Je to rover a je to luna 2. A dobře, moon 2. Nastavíme, takže moon římská 2. By mohlo být. Tady přeprme sem. Máme se. Tady ještě musím pracovat. Jo, ajťáci ty jako nemají takový jako noci úplně klidný, protože lidi chtějí přes den dělat, takže dělat se musí dělat v noci. Takže a... Tak... Mono... Orbit Moonlander může být. Jo, mora je dobré. Takže. Ty máš všechno, kromě monopropelantu. No. Takže tady je. Luna 2 přistálo. A... Proč se to jmenuje Luna 2? My jsme to přejmenovali Krucí písek. Jsme tě přejmenovali. Město zařízení. Aha, tady se mělo dvě. Takže Moon římská 2, rover. A ty se děli hibernovaný a dáme varaň odsuť. Jízda vpřed. Dobře. A už se jmenuješ správně. Takže přeberme sám. Ups. A
A to by bylo pěkné, kdyby jsme přistali jako tady, protože by jsme mohli popravit tady ten. No, a my asi uděláme opravdu. Přežilo, přistálo. Noc. Pět. Pět odešty magnetometru. Zasunul výložník. Asi městské jenom nelze použít. Dobře, a my tady nemáme nic, co by to žralo, jo? No, dobře. Tak. Od cíle k cíli. Přehodíme. Tak, aktivovali jsme motory. Snímání teploty si můžeme vzít, atmosférický tlak si můžeme vzít. Tak, to není problém. Problém je se tam trefit. Takže. Šest. Cíl manévr. Takže ovládání odsuď. A ovládání motorní bod nahoru, ano. Takže za 3 minuty a 63 vteřin. A já bych přesto radši... Dneska takhle. A teď už nejsme vysoko a...
to potom bude velmi, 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 velmi rychle. Vysuneme nohy. Zapneme světla. Zasuneme ty. Takže 2 minuty do manévru. Mám radost, že budeme přistávat zase v noci. Ale teoreticky to není zase tak 54 kilometrů. A myslím, že může palit 3. Nebude to hrozný. Spadneme, to je jasné. Tak. I targetu. Ty zemi. Ne. Orbita, to je povrch. Takhle, takže 2500. Budeme to přelítat, takže začneme brzdit. Nebrzdit, tak budeme přelítat, tady narazíme dřív. Jasně, tady to můžeme hodit na plné kule. Teoreticky bychom měli možná přistát skoro vedle toho. To by vůbec nebylo špatné. Nebo trochu se zatím, no. No. Tím blíž samozřejmě tím lépe, že jo. Tak, 21 kilometrů. Výška 1800, takže to bude na plný výkon. Kilometrů. Set. 5. Na 2 kilometry vysoko. Takže 1500. 3.
střílí. Po vrchu. Cíle. Se nedá svítit. Kůž. Co to je toto? Já jsem to zmáčkal. No nic. Přistáváme. Nevím, co se stalo. Nevím, co jsem zmáčkl. Ale hlavně nám dochází palivo. Takže nebudeme to... To jsme zmáčkli a nevíme co. Emitér, nízké skenování, pozorování, tak inženýr. Co jsem to doprčic? Zmáčko? Řekne mi to někdo? Tož...
To jsem zmáčkl to prčic. Tvoje úspěchy, jo, to je pěkný. Tož. Proč mám... Proč to mám takhle? Jsme. Je to s pohledem, kruci písek. My jsme tam zase blbě zmáčkli. Ovládání. Takže. Dokovací kamera. No, delete. Insert. Expand. No. Kam jsme? Metalik. Jo, to je ale on. Jo, to mám tady tresty dva. Super. Ale já potřebuji toho třetího. On Witzlander. On Rover. No, a já jsem teoreticky kousek od toho... Tomodlanderu, no, dobře. Není sice úplně to pravé ořechové, ale dalo by se to použít. Tak. Stojíš. Motor. Slova dokončená, 57 000 za přistání, dobře. Ale teďka máme relativně dost, takže vstoupí eváka, senzory povrchu. Můžeš nastup. Tak. Thank you.
rozbal panely, který se nám stejně naprd. Počkáme na začátek, na východ slunce. My jsme tady a to je tu. Dobře. To je na jeho. Vy se tam netlém. Tak. A teoreticky pořád bychom měli být dost pro start a dostat se na orbitu. Tak málo tam to nemáme. Tak, kolik máme? 194 metrů za vteřinu. To vás není tak málo. Tak. Žebřík. Žebřík. Tak. A jsou světla. Máme dost. Fajné. Takže inženýrku vylezveme. My ti tady dáme práci. Tak. Nastup. Přepsat, kontrolovat. Dobře, ty nám to moc nedáš. Ty nám taky to moc nedáš. Ty nám taky to moc nedáš. Taky ne. Taky ne. Počkat. To je
v prvochu taky nám moc nedá. Nebudeme skákat, to je na okraji. Dobře. Dobře, z povrchu. Teda jdeme kam? Toto je na sever. Nord. A takže my potřebujeme... na jich. Potřebujeme tady. Ups. Jako cíl. Ale mi to neukazuje jako cíl, to je ten problém. Já to budu na hlavičku, jo?
Ale jo, tady máme cíl. Aha. Jasně. To ukazuje na lišce vzduchu. Protože asi budu muset. Zajímavější trik. To je trošku daleko, no. Takže vrátíme se zpátky. Vrátíme se na... Hodin míň a... Tři, čtyři. Pět. Thank you.
deník. Inženýrský. Schopen pozbírat. Zjde to ano. Zjde to ano. Obnovit nemůžeš. Nemůžeš. Jo, ještě ty. Tam jde to ano. A to je v podstatě vše. Kod vysílání. Problém je, že tam je tma. A když je tam tma, tak se tam hodně blbě přistává. A bych potřeboval přistát tady. Ne, tady potřebuji přistát. Kod sílu. To je přes půlku planety, to je na nic. Žebřík. Tady máme motory. Dobře, tak co? Sedmička. Přepnout. To vyšlo. No, ale asi to uděláme při dalším obletu. Asi to uděláme při dalším obletu, protože čtvrtek. No, takže přátelé, chvilku držte, děláme si oblet, já si mezi tím půjdu skočit a hned jsem zpět.
No, myslím, že to uděláme trošku jinak. Že to přeskočíme sami. Protože asi budeme muset trošičku rychlit. Takže skočíme sám. Ono by bylo pěkné přistát tady u toho rouru, ale hej! Tady mi narazíme, jo? Oho. Tady jel ven. Fuj, tady vles. Tak, to bylo těsný. No. Dobrá. Zarazíme tady. Takže budeme muset přistávat. Nedá se svítit. On rover. Nedá se svítit, budeme muset přistát. Takže. Tady přidat manévr. Přeletíme.
tak, že by se měli takhle přistát přímo na něho. Dobře. Nedá se svítit. Ale krci písek. Takže schovali jsme. Dvě minuty a budeme 21 vteřin pálit. Dobře. To ale nepřistaneme, ještě tady chceme. Takhle. 18 vteřin. Jsem na vteřin plné výkon. 283. Jde nám 13 necelých, 12 něco. Dobrá. A tady jsme teda přistát velice blízko. Takže 19 vteřin a blížíme se. Vůbec nevíme, kde je. Další cíl. Minuta. Sedmnáct, ne, 13. 13 zapadáme. No, upadáme tak jako tak, no. 14, 17. Tak, není zbytí. Nedá se svítit. Tak, máme to. Potřebujeme takhle. Potřebujeme toto. Devět a tři. Podáme důle. Tak na kolika začneme brzy? Na třech?
očima ho nevidíme. Ukazuje nám to. Presko. No, Chaplin teoreticky velice blízko. Já to teorie nepodložená praxí. Teď hlavně musíme čapnout. Tak zase do tmy. Metrů a padáme. Se nám mohlo ještě. To by mohlo být dobré. A. Tři. A. Super. Výborně, směř tlak, seismické skenování, elektrostatic analyzer, dobrý, to nedodešli. Takže, hodné. Takže uložit noc přistání. Tak. Seneme solární panely. A teď fakt počkáme do rána. Nemáme etický proud? Máme elektrický proud. Takže uložit. Noc. Přistání. Kde? Tak a hned zjistíme, jestli jsme blízko. Ano, jsme blízko. Je to dobré. Je to dobré. V podstatě jsme přistali kousek od Monru. Výborně. Uf. Takže splnili jsme smlouvu. Start jsme 60 tisíc. Výborně. Takže inženýrský vylez. Takže pozbírej data. Dobře.
hoď tohle z dolů. Teta. Víra data. To neobnovíme. A to nic. Seismické skenování, pozor, nabité plavidlo. Hej, a my jako nejsme nabití, nebo co? Tak. Prodlouž tento žebřík. Prodlouž žebřík. Mi, co tam máš. To nic, to nic, to nic, to nic, to nic. To nic, jo. Dobře. Vzorek povrchu. Dobrá. Nastup. Jo, ruda. To by tady byla. Až uložit. Tak, prvářenskou sadu máš. Ale nemáš ji u sebe, jo? No, to je docela blbý. A proč to nemůžu vzít? Vzorek povrchu. Tak. Stavu jako cíl. Takže bychom byli tímto směrem. Hmm.
Ej. Nemělo by to být daleko, protože jsme se tam mohli přepnout, takže teoreticky... pár metrů měli bychom za chvilku vidět. Ej, nedělej si tady štráfy. Kde ho máme? Dobře, být flop. Pořád jdeme správným směrem. Pořád ho nevidíme. Dobře. Au. Mělo by to být daleko. Pojď vidíme. Já si tady utěl si šutru, no. Tak, zkusíme to opravit a budeme muset končit. No, pojď. Víme, že to bylo u nějaký šutru, ale u kterých to nevíme. Už. Doufáme, že bude stačit opravárenská sada, to kolo spravíme. A měli jsme si vzít žebřík. OK. Se může něčeho chytit. Kde pasy, kde patě máme? Nějaký šutry. Taková krajinka s šutrama. Krajinka s šutrama.
Neměli bychom být daleko už. Au. Co daleko, ty bláho. Hej. A tady seš. Takže zpátky na stromy. Tamhle. Už tě vidím. Já, už tě vidím, už tě vidím. Mám tě, člověče. Super.
pojď. Sice to trvalo. Ups. Tak pojď. Ty můj landere. Tak, kde máš to rozbitý? No. Oprava. Dobře. Dobře. Takový tykovací úzel. Pětka. Dobře, dobře, dobře. Odsuď. Reakční kola. CSAS. Dobrá. Otázka, jestli se máš tedy za co chytnout. Asi nemáš, co? Ups, nastaví jako cíl. Cíl je tímto směrem. Dobře. Dobře, vylez. A drž se. Herbaláček, dobře, no. Dobrá. Takže už teď víme, že to je... Ej. Ups. Aha. Takže přátelé... Titanskou končíme. Dáme oči z hru, nepřečítáme z toho, takže moc přistání, dáme načíst a musíme si vzít totiž sebou tam. Tady.
až zasneme. Vyložíme solární panely. Tak jenom vezmeme vzorek. Vstoupíme. To je takové jednoduché. Hodíme tady k ten. Tak. SLS nemůžeme vypnout. Tak teoreticky bychom možná, ale to zkusím ještě zítra. Takže noc přistál 2 a tady to ukončíme. Děkuji vám za streamování a mějte se dobrou noc.